Dobrý den, začíná první červnový díl Expressu Hradce Králové. Jsem rád, že se díváte. V Hradeckém kongresovém centru Aldis byly slavnostně předány ceny Mosty 2021. Uděluje Národní rada osob se zdravotním postižením za mimořádnou aktivitu nebo čin ve prospěch občanů s handicapem. Letos se uskutečnil již 19. ročník. Nominační komise vybírala z více než 5 desítek návrhů. Ocenění získalo město Hradec Králové za výstavbu budovy pro odlehčovací službu Honkova a společnost Emil Frey s projektem Handicares, který pomáhá s transportem handicapovaných. Osobností hnutí osob se zdravotním postižením se stal Pavel Hejhal. Oceňovaly se ve své podstatě ty nejvýznamnější osobnosti nebo organizace v oblasti zdravotně postižených, takže myslím si, že je dobře, že se taková akce koná. Myslím si, že je důležité toto podporovat. Slavnostní odpoledne zpříjemnili svými vystoupeními muzikant Felix Slováček a zpěvačka Helena Vondráčková. Udílením provázel moderátor Aleš Cibulka. Myslím si, že 19. ročník ceny Mosty se nám povedl, všechno klapalo, jak mělo. Díky všem, kteří se na tom účastnili, účinkujícím zaměstnancům, kteří pomáhali, bylo to skvělé a myslím si, že ty lidé si to užili. Mimořádnou cenu obdržela společnost Železnice Slovenské republiky za vstřícnou a dynamickou spolupráci ve prospěch lidí se zdravotním handicapem. Patrik Jandejsek, televize V1. Dopravní podnik města Hradce Králové se po dohodě s radnicí rozhodl přejít od 1. června na takzvaný prázdninový režim. Pro cestující to znamená, že trolejbusy a autobusy budou jezdit podle jízdního řádu ve druhém sloupci s názvem Pracovní den omezení dopravy MHD. Tato změna se nijak nedotkne školních spojů. Ty budou ve dnech vyučování jezdit i nadále, stejně jako výpomocné spoje. Jezdit budou i linky číslo 6, 20, 26 a spoj číslo 11 v 7.15 Bělče. Do Hradce Králové přijel v úterý oblíbený legiovlak. Souprava 14 zrekonstruovaných vozů je replikou legionářského vlaku, ve kterém žili a bojovali příslušníci naší zahraniční armády v Rusku mezi lety 1918 a 1920. Vlak slouží jako muzeum připomínající hrdinské skutky spojené se vznikem našeho státu. Věnuje se také období druhé světové války a představuje také současnou úlohu české armády doma i v zahraničí. Legiovlak bude v Hradci až do neděle 5. června. Přístupný je všem zájemcům zdarma. Krajské asistenční centrum pomoci Ukrajině v Hradci Králové funguje od tohoto týdne už jen ve všední dny. Stále totiž klesá počet utečenců žádajících o pomoc. Za minulý týden jich bylo jen 283, což je zhruba o třetinu méně než týden předtím. Klesá také poptávka uprchlíků po ubytování. Od 2. března odbavilo Hradecké centrum přes 15 000 ukrajinských běženců. Během největšího náporu pomohlo zhruba 600 lidí denně. Podle Králové Hradeckého kraje je přibližně třetina dospělých Ukrajinců už zaměstnaná. Ve městě pokračuje stavba nové lávky přes Labe. Veřejnosti by měla začít sloužit v prvním čtvrtletí příštího roku. Momentálně dělníci dokončují montáž takzvaných betonových segmentů a poté budou napínat nosná ocelová lana. Lávka u Labe ve městě Salonek vyvolala řadu kontroverzí, a to jak mezi zastupiteli, tak veřejností. Stavba byla zahájena v září minulého roku a hotová bude na konci toho letošního. Poté ji čeká zhruba dvouměsíční kolaudace. Momentálně máme zhotovený veškerý monolitický konstrukce spodní stavby lávky, je namontovaná ocelová konstrukce a postupně montujeme prefabrikáty. Lávka nabídne chodcům a cyklistům bezpečnější trasu ze Smetanova nábřeží k lokalitě u Aldisu. Líbí se mně to dílo jako takové. Chtěl bych poděkovat SMP Praha, který to dílo realizuje. Realizuje ho se vší pečlivostí a s tím, že vidíte, že se tady střetává strojařina a stavařina. Most nám přijde na 161 milionů korun, včetně DPH. A já jsem moc ráda, že z regionálního operačního programu bychom měli dostat 102 milionů korun. Stavba doposud běží podle plánu. Přes letní prázdniny budou stavbaři zalévat spáry mezi betonovými segmenty a instalovat ocelové zábradlí. Patrik Jandejsek, televize V1. Z dnešního Expressu je to vše. Přeji hezký zbytek dne a za týden opět na viděnou.